Takže stačí první otázka. Vybrali byste si starýho dědu, který bude mít zachovalýho peníska, úplně čistotlýho, voňavýho, versus fakt sexy kluka, který bude mít výtok z pindíka a úplně smrát a všechno. Koho byste si vybrali? To radši dědu. Dědu radši? Asi, je to asi lepší, asi toho dědu, no. Když tak zase světlo zasleješ a nevidíš, že jo? No právě, no. Takže tak, druhá otázka. Už jste někdy někomu vykouřili koule? Ne. Okej, okej. Okay. A poslední otázka. Kdybyste měli přítele a lajkoval by fotky cizích holk, jakoby holek na Instagramu, vadilo by vám to? No asi jo. Vadilo, jo? Asi jo. Určitě ne. Ne? Takže tobě by to vadilo z důvodu, proč jakoby lajkuje cizí prdele, když no, má tebe, že jo? A tobě by to ale vůbec nevadilo. Tak jsou to sociální sítě, že jo? Je to tak, no. A třeba se s těma holkama může psát, že jo? Třeba hezká prdel, nejdeme na rande ke mně, nebo něco, chápeš? No tak to by šlo do píče, jo? No, to už je, právě to už je blbý dnešní sociální sítě, že nevíme, co kdo se s kým píše, že jo? No samozřejmě. Tak jo, okay, tak díky za rozhovor a mějte se krásně. Taky.